Technický dispečing Dovole. Dobrý den, prosím vás z Kučera. Zdravím. Já teď odletám do Londýna. Ano. A v hale odletový jsem šel na záchod, tam je napsaný, že je v pořádku, jo? Tak jsem proběhl honem pasovou kontrolou. Jasně. A dal jsem se tady na záchod a ten je taky napsaný, že je zavřený. Počkejte, v nepořádku, to je no, jako zavřený. Out of order, jo. Není prostě není v provozu, takhle. Jo, jasně, ve veřejné části. Ve veřejné části a teďkon ani tady jako v té jako za pasovkou, jasně. Tak tam jsem se vrhnul podle směrovek a ten je taky zavřený. A než jsem našel jiný záchod, protože tam nebylo napsaný, tak jsem se posral. Teď letím do Londýna posranej. Já až se vrátím, já tady udělám takový točo kolem toho, jo? Že se z toho všichni poserete taky v tom letišti. Tak zjednejte nápravu, ať tam nějaký debil aspoň napíše z každého, kde je nejbližší hajzl. Přesně tak, máte pravdu, omlouvám se, to je... No to je mi platný, jako nevím, jak já tu cestu zvládnu, jo? Ale až se vrátím za ten týden, no to bude vzrušo, to já jsem naženu i televizi. Protože já jsem invalida, takže jsem se posral, už byl jako normální věc, jo. Helejte, omlouvám se vám za firmu. To nebude jenom omluvat, já budu chtít náhradu, ne, mně to jasný, no. Jako v tom tranzitu, to je opravdu chyba té firmy, protože vy máte nějakou provozní knihu? Provozní knihu ne, to nemáme, ale... A vy se jmenujete jak? No, já jsem Petr Dovole. Jak Dovole? No. Jo, aby jsem potom mohl říct, komu jsem to hlásil. Jasně. Já to nahlásím a dáme to. No, nahláste, to buďte tak hodný, jo? Dohlášení. Dobře. Děkuju, nashledanou.